Dobrý den, jmenuji se Ondřej Halama, pracuji tady v našem podniku Zemědělské družstvo Jeseník jako technik. Naše družstvo hospodaří na 1700 hektarech. Převážná část této plochy jsou trvalé travní porosty, zhruba 1400 hektarů. Hlavní naší činností je produkce mléka. Máme 500 holštinských dojnic, dále máme ještě nějaký masný skot, máme stádo ovcí, stádo koz, vyrábíme svoje vlastní výrobky, tradiční sýry a tradiční jogurty. Ty naše sýry se prodávají až v parlamentu v České republice, jsou velice žádané, rád bych to tady zdůraznil. Naši další činnosti je teda provoz bioplynové stanice. Co se týká sklizně píce na těch trvalých travních porostech, tak používáme ke sklizni převážně stroje Pettinger. První stroj jsme zakoupili v roce 2004, byl to senážní vůz Europrofi a obraceč HIT 69N. Od té doby jsme nakoupili dalších 11 strojů a dnes po tady té úvodní schůzce se přepravíme zhruba 20 km a podíváme se na zkušenosti s naším posledním strojem, žací lištou X8. Tak, jmenuji se Machala Miroslav, dělám v Zemědělském družstvu Jeseník. S rotačkama jezdím druhou sezónu. Loni jsme měli ještě starý typ Novakat 8600 kolek. Leto jsme to vyměnili za X8, která má bez pochyby daleko lepší vlastnosti. Už jenom v těch zhazovacích pásech, které jsou daleko širší, to znamená, že se míň ucpávají. A hlavně, co každý traktorista bude vítat, že tam ubylo 12 mazacích míst, protože ty ložiska jsou samomazné. Dále je tam daleko lepší kondicionér, než byl. U nás v kameních prostě dostával sakra zabrat. A takové vychytávky, jako je zvedání krytu, fakt je to vychytávka, ale traktorista to ocení. A teda, co mně se líbí, že při rozkládání rotačky člověk nemusí otevřít okno, aby se mu tam naprášilo, tahat za špagáty. Opravdu si to udělá z traktoru a nemusí být zaprášený. U nás sečeme zhruba na dvě seče plus ve službách 4000 hektarů, což si myslím, že na tuto rotačku je slušný výkon. Tady tu čelní rotačku máme už 6 let, každý rok je v plném záběru, pořád nám dobře slouží. Pan Machala k tomu ještě něco dodá, protože s tím jezdí. Zhruba má nasečených 5000 hektarů, když nepočítám kombinaci, čistě jenom tahle čelní. A říkám, díky tomu odpružení vlastně u nás může fungovat tak dlouho, jak funguje, protože jinak my jsme v horách, my máme samé kameně, remízky a bez toho haná to není, prostě jsme v horách. Tady ten držák s tím byl natvrdo a když chytl ranu, tak prostě se ty prsty otočily nebo rozbily. Teďka je to na tom pruženém kolíku a je to volný. Tohle musí dělat, aby to chytlo.